Takže plán na tuhle epizodu je podívat se na Auroru, jo? No okej, čete, okej lidi, okej, dobře, dobře, dobře. Tak jo, každopádně zdravím všechny, mé jméno je Hendys, já vás si dám u dalšího dílu z naší Let's Play série na hru Subnautica. A teď jsem to řekl úplně kámo jak Markiplier. Dneska mě tady prosím pěkně, ahoj kamaráde. Lidi mi tady v chatu, připomínám zase, streamuju v tenhle ten moment, streamuju tady to, teď v tenhle moment streamuju Subnautiku, teď ji točím. Choďte na ty streamy a budete u toho živě. twitch.tv/Hendys, díky moc. Tak prostě lidi v chatu mi napsali, že ať se jdeme podívat do Aurory. Je to možný na základě věcí, které se odehrály v minulém díle, což nebudu spoilovat. Pokud jste ho neviděli, tak doporučuji tenhle ten díl instantně vypnout a jít se podívat na ten předešlej. Já vám dám nějaký čas, mezi tím tady budu něco oskenovávat. Každopádně chci se teda podívat do Aurory. A teď už jste byli varovaný spoilerem, takže teď vás prostě zaspoileruju. Propustí tělo, nazdar kamaráde. Umírám. No, věc se má tak, že jsme získali prosím pěkně blueprint na laserový řezák a celkově můžeme se konečně dostat do Aurory, jo. Máme na to prostě potřebný equip. A ty žraloci tady mě docela serou. Počkej, já ho nemám oskenovanýho? Jo, mám. OK, monitorovací místnost, prosím pěkně. Oskenováno. Seamoth, ten už máme oskenovaný taky z minulého dílu, to je docela důležitá věc, to jsem vám taky chtěl říct teďka, že jsme si v minulém díle vyskoumali Seamotha a jo, bude to hrát docela velkou roli v dnešní epizodě, protože bych si ho chtěl jít vyrobit. Uvidíme, jestli to bude v pohodě a koukám, že se nám pěkně vybíjí tohle z toho už, takže to přestanu používat, no i když jo, hele, použiju to. Ještě přece jenom tady dole bylo něco málo na výzkum, takže to použiju, bohužel baterii u sebe asi nemám. Nikoliv, dámy a pánové, tady máme ale prosím pěkně zásobovací bednu. Ty debílko jeden, ušatej, nech mě prosím tě bejt, já si tady oskenuju monitorovací místnost opět. Se uklidíme, jo, děkuju. Dobrý, monitorovací místnost, máme vyzkoumanou, to se nám potom bude hodit, ale nejdřív ještě budeme potřebovat vyzkoumat ten. Já nevím, jestli se to zkoumá, nebo jestli už to tam rovnou je. Konstruktor budeme potřebovat, dámy a pánové, prosím pěkně. No, každopádně, je tady toho hodně, já bych tady fakt mohl skenovat furt, ale nemůžeme, za prvý kyslík, jedu rychle na hladinu, a za druhý máme dneska velice nabitý program. Když říkám velice, tak to myslím opravdu jakože velice, takže já teďka v klidu doplavu tamhle za touhle s tou šaškárnou a pak se vám ozvu. Takže jak to uděláme, dámy a pánové? Uděláme to tak, že teďka vykraftím ten suit. Si musím pamatovat, kterým směrem to je. Já ještě nemám kompas udělaný, ty vole. Což je na hovno docela, tyjo. To je hodně na hovno, protože si nebudu pamatovat, kde tohle je. Sakra. To mě sere, protože tohle je zrovna hodně dobrá lokace. Ahoj kamaráde, ahoj, pojď sem! Jo, já mám plný inventář. Smolíček, pacholíček, co pak to tady máme, hele, co pak to tady máme? Co pak to tady máme? A další fragment Seamothu. No a plný inventář, nazdar. Ha, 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 ha. Nečekal. OK, cool. Tak dobře, tady máme další fragment, monitorovací místnost, proč ne? Vyndej baterku z baterky a dej ji do Seaglidu. To jde? Jak můžu vyndat baterku z baterky? To nevím, na to kašlu, stejně tam za chvilku jsem, hele. Budeme udělat ty potřebné věci. Já nevím, co je důležitější, jestli udělat ten laserový řezák a ten antiradační oblek, na který už mám suroviny snad. Jo, 2 olova, bomba. A nebo... Jo, počkej, já vlastně můžu udělat... Počkej. Můžu něco udělat? Já si myslím, že... Kdo, nevím, kdo to psal do chatu, ale že si to můžu vzít. Já nevím, co mám dělat, kámo. Výmout baterie. Jo, takhle. To je velice chytré. To musím říct, že tohle by mě nenapadlo. I když je to vlastně úplně primitivní věc. Díky moc, hele, díky Kokosko, děkuji moc krát za výpomoc takhle v rámci našeho let's playe. No každopádně, už jsme skoro u naší základny. Základny, neumím artikulovat. Vyrobíme si ten antiradační oblek, abychom mohli vůbec do přítomnosti Aurory, protože že jo, vybouchla nám, takže je tam trošku nebezpečno a trošku to tam vře, dámy a pánové. Takže si ho tady vyrobíme jednoduše. Pic, antiradiační oblek, už se nám to škvaří, hele, už se nám to tady, prosím, pěkně chystá, hezky pěkně. Tak, a další věc, budeme potřebovat. Koukám, že mám žízeň, takže se napiju, prosím, pěkně. Tak, do téhle česty dám nepotřebné věci v aktuální chvíli, což jsou třeba světlice. Operátor, ty vole, mě přijde strašně useless, ale radši ho nosím u sebe, kdyby náhodou. Tak, jídelko si opečeme tady dírybu, hned jí zežeru, pic, boom, a budeme potřebovat něco na vodu. Tak, a co máme tady nově? Máme tady laserovou řezačku, potřebujeme diamanty a jeskyní síru. Jeskyní síra, ta vím, kde je. A diamanty... Ty vím taky, kde jsou. Ty vím taky, kde jsou. Což znamená, že ale do Aurory se podíváme až v dalším díle, protože si uděláme... výlet na ostrov, na kterým se nachází tyhle diamanty, prosím pěkně. A tam trošku skejsneme, protože je tam hodně základen a myslím si, že se tam bude dát voskenovat nejedna peprnůstka. Já mám litium. Já mám u sebe litium. Nebo proč mi to otevřelo blueprint na něco s litiem? Leda, že by nějaký ten fragment, který jsem oskenoval duplicitně, tak by mě vyhodil litium a já jsem si to nevšiml. Což bych byl fakt jako nasranej docela. No co se dá dělat, hele, máme tady ještě regulátor bych chtěl určitě udělat, takže stříbrnou rudu a co ještě? No ale stejně tyhle věci budeme jako potřebovat udělat. Počítačový čip to samý, měděný drát budu muset udělat, takže hele, stříbrnou rudu, dvě měděný rudy, jednu stříbrnou rudu, vzorek korálu, to máme tady hnedka na zemi. Takže potřebujeme tohle. A 3 stříbrný rudy, 3 stříbrný, počkej, hovno. Nemáme na loděnici plány, sakra, já nemůžu dělat Seamotha. Konstruktor jsem chtěl, já vím, konstruktor ten je... Tady. No, na to potřebuji elektrickou sadu a počítačový čip. Což je 1 stříbrná a 2 měděný, jasný, hele, tak jo. Tak plaveme hledat vstříc tyhle ty hovna. Tak, já si rovnou tady vezmu plochý korál, ty byly 2, myslím. Potom to, hele, mrtvý bumerang, já si vás vezmu, kucí. Potom to chtělo ten měděný drát, pokud se nepletu, takže musíme někde najít 2 měděné rudy. Já si vezmu svůj Seaglide a jedeme prozkoumávat, jedeme tady prohrabat tyhle jeskyňky. Potřeboval bych, aby se... Pokud možno... Ahoj. Stříbrná ruda, zdravím. Pojď ven. Wow, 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 wow. Ah, dobrý. Pomoc! Ah! Dobře, chcípl jsem, ale... Teda nechcípl jsem, dalo mi to damage, ale máme aspoň síru. Já jsem mu chtěl utíct, jo, sorry, že jsem se zachoval úplně mega divně. Já jsem mu prostě chtěl fakt totálně nejvíc utíct. Plný inventář, to nemůžeme dopustit, titán totálně useless věc, nechci. Byly tady 2 ty síry, přesně takhle. Tak, co jsem tady, ještě jsem tady někde viděl určitě ten pískovcový něco jsem tady viděl ještě. Někde určitě byl. Nevím kde, ale někde tady určitě byl pískovcový. Shit, ne, není tady nikde. Titan, já nechci titan, kámo, titanu mám už tak plný zuby. Titan je tak strašně častá blbost, že už ho fakt nechci ani vidět. Huu. Diamanty máš z těch břidlicových výšnělkách, cože? Břidlico? Břidlico? Počkej, co je tohle? To vypadá jako dveře. No, neoskenovatelné, dobře. Je tady něco vůbec třeba k oskenování? Já myslím, že už jsem tohle prohledával, takže asi můžeme jít v klidu dál. Půjdeme teda do našeho seapodu. A čapneme si, hele, počkej, jak bych chtěl skenovat. Díryba. Wow, ty vole, jak jsem ho kuchnul, to se omlouvám, to jsem nechtěl. To jsem fakt nechtěl. To se omlouvám. Tak, co jsme nazbírali? Nazbírali jsme dostatečně materiálu na měděný drát. Nikoliv, ale na elektrikářskou sadu. Ano. Takže, teď bychom mohli udělat gravitační past. Což bych vám možná mohl ukázat někdy jindy, teď to není úplně potřebný, hele. Nám jde teďka o laserovou řezačku a o konstruktor. Potřebujeme počítačový čip a počítačový čip se udělá z měděného drátu a na měděný drát potřebujeme ještě jednu měděnou rudu, prosím pěkně, která je třeba tady. Ahoj, děkuju. To bylo rychlejší, než jsem jakkoliv doufal, hele. Takže tam vlezeme. Tak, pic, bum, měděný drát už se nám kraftí, hele. Už se nám dělá, uděláme si počítačový čip. Vylepšená elektrikářská sada, ta obnáší co? Ta obnáší kde? No dobře, to není potřebné teďka řešit. Můžeme si udělat konstruktor. A stejně tak potřebujeme udělat potom tamto. Já nevím, hele, víte co? Když už jsme udělali ten konstruktor, tak budeme dělat věci chronologicky, takže budu vám ukazovat prostě věci v této hře tak, v jakém postupu je dělám. Což znamená, že teď nám tady mele, prosím pěkně, zase nějaká ta ženská nějakou věc, jo. Nečekaně. Máme konstruktor. A já vůbec nevím, jak se ovládá. Uci koky. OK, potřebujeme podstav. Na to potřebujeme materiál. Aha, proto je toho titanu v té hře tolik, ty vole. A potřebujeme olovo, ty vole. No tak to ne. Tak to ne. Víte co, mě ty tekutiny už fakt štvou, takže rovnou uděláme tu gravitační past, jak jsem vám ukazoval. Nějaká zpráva? Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. You still need our assistance. Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long range scans pick up in the meantime. Okay. Okay. Zajímavý to rozhovor, hele. No, já teďka potřebuju najít 3 měděný rudy. A pak to bude velice snadné už. Ty vole, ahoj. Jako o téhle lokaci vím, ale vždycky mi to dělalo problém najít. Lol. No tak tady si můžeme nahrabat měděnou rudu, jak jenom budeme chtít. Samozřejmě, pokud by nám to furt nepleskalo, debilní titan! Boj, letím rychle jako raketa. Letím jako raketák rychle. Potřebujeme zachytit signál. To je další možný modul, který budeme moci prozkoumat, vzít tam PDAčko, prostě se schrábnout do data, něco málo si tam prostě prozkoumat, ťuknu a jedu dál samozřejmě. OK. Záchranný modul číslo 6, ten možná dokonce vím, kde je. Ten je taky, myslím, že v té červenotravnatý lokaci, hele. Immediate assistance. Hele, zas tak žavý to podle mě nebude, ale. Zas tak žavý to podle mě nebude a vydržíte chvilinku. Já si tady v klidu chci prostě nakutat svůj oblíbený, no tak dobře, ne úplně oblíbený, ale oblíbený, neoblíbený titan, jo. Ne, já potřebuju tu měděnou rudu. A zároveň potřebuju pití, takže měchýřovec na puťa, prosím, pomoc. Pomoc, měchýřovci, pojď sem. Já nevím ani, kde máme třeba teďka, jo tamhle, ok. Cool. Ah! Jsem kus hovna. Ahoj, podmorský kluzáku, děkuju. Ježíš, to jsem nevěděl, že ani. Měchýřovec, no, pojď sem. Oh, ne, plný inventář, do prdele. Omlouvám se za prosté slovíčko, už nejsem křesťanský kanál. To mě mrzí. Kde zase jsme? Tady. Ty vole, já jsem furt zmatený. Tak, lezeme nahoru. Bum. Tak, jako první uděláme filtrovanou vodu. Ta bude nejdůležitější v aktuální chvíli. Jako další mám tady schnilý, pečený bumerangy. Ty opravdu fakt nechci, takže si v klidu uvařím tady tuhle tu potvůrku. A hezky si ji spapám, i když vlastně nepotřebuju zatím jíst, takže jsem to nemusel dělat. No to je jedno. Potřebujeme dělat skřemené sklo, uděláme za prvý, protože to je potom potřeba na ty stavby. A měděný drát byl potřeba, pokud se dobře pamatuju. A baterie byla potřeba. Takže ještě jednu kyselinovou houbu musím jít najít. Když jsem tady venku, tak můžu vyhodit ty zhnilý hnusáky. Tak, houbu tu čapnu rovnou, prosím pěkně, pod naším safe podem. Jdeme nahoru. A hned vám ukážu, jak funguje taková gravitační past, hele. Funguje to přesně na ten princip, jaký si pravděpodobně myslíte. Funguje to tak, že... A co mě ještě chybí? Ježíš, ještě jedna měděná ruda, ty vole, já se z toho zvencnu. Kámo, já nesnáším zimu, já se nemůžu smát, protože mám popraskaný rty jak kokot. Ne, fakt nesnáším. No to je jedno. Vlastně antigravitační, proč tomu furt říkám antigravitační, když je to gravitační? Gravitační past funguje na ten princip, že ji někam položíte a ona bude přitahovat jednoduše k sobě v určitém rádiusu nějakou tu vesmírnou podvodní havěť, což vy chcete, že jo? Vy se chcete nadlábnout, aniž byste to museli nějako pracně lovit. Takže si uděláte, prosím pěkně, gravitační past, která vypadá následovně. Takováhle kulička, hele. Já si ji třeba takhle hodím do inventáře, do takového toho rychlého slotíku. A třeba kde nám plave hodně rybiček. Hodně rybiček nám plave kde? Tady to je takový docela mrtvý, to, když na to koukám. No hele, uděláme to. Tady fakt plave málo. Tady je plave hodně ryb. A koukejte. A puc. Ne? Funguj. Jo, takhle přesně to funguje, hele. Takhle přesně to funguje, koukám, že i materiály to sbírá, ty vole, to je docela cool. To je sakra cool. Probodnutě. No, dobře. Takhle si můžeme teda jednoduše, fakt naprosto jednoduše získávat potravu a jídlo, což je super věc. Takže to bychom měli... první věc v rámci dnešního dílu. Další věc je, že bych chtěl udělat ten konstruktor vlastně máme, takže mě stačí najít prostě někde olovo a máme vyhráno. Protože mě stačí najít jedno olovníčko a můžeme craftit dál, hele. Teď je otázka, olovo je z pískovcovitých výčnělků, že jo? Takže poplaveme, ty vole, tady jsem nikdy nebyl, ahoj. Přesně z tohle. A zlato jsem zrovna nepotřeboval v aktuální chvíli, přesně tohle jsem potřeboval. Děkuju. Jako člověk něco chce a jemu to prostě svět dá. No to je cool. To je cool, ještě měchýřovce bych poprosil na cestu nějakou dlabážnu jako langoš do ubrousku. Tak přesně takhle bych poprosil měchýřovce teďka, protože mám žízeň. Tak, nějaký měchýřovec, prosím, prosím, smutně koukám. Jako tady ten pípr, víš, jak kouká smutně. Nekouká smutně, protože má jenom jedno oko. Co je tady? Nic, prázdnota. A měchýřovec! Nazdar, dobrý. Já jsem se kámo lekl, že to je nějaký monstrum a ono to je naše antigravita. Kde beru to anti? Proč říkám anti? Je to jenom gravitační. No dobře, hele, jsme tady. Jako první, samozřejmě, abych jsme nevydehydratovali, tak si uděláme zásobu pitné vody. Tu si vyzunkneme, tohle to zblajznu. Tak. A následně budeme potřebovat... Na co jsem potřeboval, sakra, to olovo? Už vím. Ne, nevím. Mám ten oblek nebo ne? Jo, oblek už mám? Na co jsem potřeboval olovo? Já nevím. Na tohle ne. Elektrická... Tak kámo, já jsem teďka úplně rozsykaný, já nevím, co jsem potřeboval olovo. Výbava, já to očekuju. Ploutve, mám ploutve. Dobrý, kámo, já už jsem se lekl, že nemám ploutve suverénně. Já jsem potřeboval na to. Jo, na... Jsem blbej úplně, já jsem potřeboval na podstavu. Jo, na podstavu jsem potřeboval. A ty vole, to nevím kam dát. Já to dám asi semka, prostě nějaký provizorní, jednoduchý, rychlej, prostě jednoduchou, rychlou bázi bych tady někde udělal lidi, nebo... Co mi na to? Mám to udělat někde tady? Tu bázi? Je to dobrý tady? Spoťák na základní bázičku, nebo mám jít někam jinam? Jak to vidíte, hele? Jak to vidíte, lidi? Jak to vidíte, prosím, pěkně. Plný inventář, dobrý, no tak já plavu pryč. Plavu pryč, no, tak teď plavu pryč. Bay je něco jako dok. Ale jaký bay? Já moc nesleduju, co tam píšete lidi, takže jestli máte nějaké vysvětleníčko, tak bych to ocenil možná. Já bych šel možná do té lokace s tím červeným, protože tam to vypadá docela kůlově. Přesně tady. Přesně tady. Ahoj Garibo. Pojď sem. Já mám plný inventář, že jo. Jak jinak. No tak tady bych to možná někam plejsnul. Tady bych to možná mrsknul, hele. Do těch červených věcí. Yes, už jsem tady, hele. No jak 100 metrů nechci překračovat. Jo, to je ta tygříkytka. To je ta tygříkvětina, jak jsem vám o ní říkal, jak útočí. Tak já si ji voskenuju a důvodní hnedka co nejdál. I když chci jako tu stříbrnou rudu, kámo. A fakt ji chci, ale. Fakt moc ji chci. Teď jsem se lekl, kámo, toho útesovce jak svině. Teď jsem se ho fakt lekl. Já vím, že moc svoje lekání nedávám najevo, ale... Věřte mi, já se vždycky leknu jako prase. Jo, asi takhle to řeknu. Kámo. Potřebujeme ten signál, sorry. Já vím, že zase odplouvám. Potřebujeme signál. Jedu rychle, prosím. Jedu pro něj rychle. Potřebuji rychle signál čapnout. Tak, pojď. Dokud máme signálec. Ja. Pšík. Aurora, this is Sunbeam again. Sunbeam, ahoj. I didn't know how bad how many of you I didn't know. We're now en route to your location. We're going to bring you home. No, uvidíme. Uvidíme, hele, jestli se nám nějakým způsobem vůbec podaří, jako, jestli můžeme věřit těm lidem. Jsem docela teďka takový paranoidní, skeptický. Dobrý, plavu dál. Počkej, docela by se hodila baterie. Nemyslíte? Z čeho se vyrábí baterie? Měděný drát, ne? Hovno. Dvě houbičky. No nazdar, brácho. Já nevím pro... Tak hele, jenom taková otázka mimo Subnautiku. Taky když vám je zima, tak se klepete. Že prostě takhle se ho třeba cuknete. Takový prostě strašně divný cuknutí. Jako kdyby vám prostě doslova proběhl mráz po zádech. A to přesně mám. A vždycky je to strašně sere. A úplně brutálně. Tak, co jsem to chtěl? Jo, baterii mám hotovou, dobrý, můžeme plavat dál. Já bych teda plaval ten směr, ta červená lokace. Dobrý, ještě, že nejsem sám, ty vole. To fakt nesnáším, tenhle ten tík. No, takže. Co jsem to říkal, že si založíme baseku někde tady? Tady je docela pěkný prostranství, tady bych to možná hodil. Že by to šlo tady jakoby z toho útesu. Doplňte tekutinky. Ty vole, ty klídek, kytíčko. Tady je další, ne? Nevím, to je jedno. To je v aktuální chvíli, hele, jedno. Ahoj, obručovko, zdravím tě, vítej, ahoj. No. No, dobrý. Jo, čau. Co? Jo, čau. Oh, já jsem zpátky, dámy a pánové. Takže... Kde to placenem? Ahoj. Já bych to placenul tady někde prostě. Hele. Konstruktor. Boom, podstava. Já to placenu. 100 metrů ne, to ne, to zase ne. Tak třeba sem, ahoj! No já jdu rychle na povrch. A totálně bojujeme se zásobama vody. Takže já vám říkám, že dámy a pánové, budu muset jít potom nazbírat vodní tekutiny. Každopádně, jak můžete vidět, tak už si stavíme naši první bázi. Jo, postavili jsme si ji tady docela na takovém zajímavém místečku. Bude to, ukáže nám to, jak dlouho to bude trvat, nebo to bude hnedka, nebo jak to je? Nevím, každopádně. Na ně můžeme, jo, takhle se to dělá, aha, OK. Takže máme hotovo. Tak, a teď co? Teď co mám udělat? Já, kryple kousací. Co mám udělat, dámy a pánové, teď? Externí vybavení, ne, vnitřní části taky ne. Vnitřní vybavení taky ne, ostatní taky ne. Části základny, chodba ve tvaru I, to nepotřebuju, výstuž. Kámo, ještě jednou mě hryzneš a rozsekám tě na... Jak se to mám postavit prostě normální takhle... Víte co? Kámo, běž už pryč, běž už ode mě pryč. Nevím, teď tam zase kokosko píše něco, že tady si nemám dělat bázi, přitom jsem se vás ptal asi 3krát, jestli si ji mám udělat tady, všichni jste psali, že jo, takže seru na to, budu mít bázi tady, prosím pěkně. A nevím vůbec, co dělat dál. Podstava, základní chodba. Ahoj, tak je tady postavím, no. Jo, už asi chápu. Poklop? Jo, už to chápu, už jsem to pochopil, dobře. Už jsem to asi pochopil. Ej, what's up? Nazdar. Dobrý. Oxygen production offline, no to se mně ale nelíbí vůbec. Monitorovací místnost, máme toho docela dost, ale já si myslím, že... Zvýšená hodně cizí bakterií ve vodě, proveďte vlastní skenování. Provedu vlastní skenování, dobře. Identifikováno. Ajajaj, a koukám, že se mě vypla kamera. Neumírej. Dobrý, neumřeli jsme. Vypla se mi teda kamera, ale za chvilku pravděpodobně chcípnu na vodu, takže jedu zpátky. Ani jsem se to tam nějak neoznačil, nebo takhle. Na to se podíváme pravděpodobně v dalším díle a možná to udělám tak, že do dalšího dílu trošku pokročím, co se týče té báze. Takže Buď si o tom zjistím info, anebo ji prostě vytuním normálně v offscreenu, aby jsme už měli se na základě čeho odpíchnout, nebo třeba ji rovnou i přemístíme, uvidíme. Myslím si, že v aktuální fázi není třeba něco takového řešit. Já si myslím, že dnešní díl je hrozně chaotický v tom slova smyslu, že měli jsme dělat tolik věcí, měli jsme jít na Auroru, pak jsme měli jít na ten ostrov pro diamanty, nakonec jsme skončili tím, že jsme udělali gravitační past a konstruktor a díky konstruktoru jsme si postavili naši první bázi, která vlastně se skládá jenom z jedné průchodné trubky, ani tam není prostě žádná tvorba kyslíku, nic, žádný úschovný prostor, žádný komunikátor, nic tam není. Takže to je vlastně úplně useless v aktuální chvíli, ale do dalšího dílu to nějakým způsobem naupgradujeme. A přesně proto vás odkazuju dát follow na twitch.tv/hendys, abyste u toho mohli být živě. Jo. Snažím se streamovat každý den kolem 8 hodiny večer. Říkám, že snažím, protože občas se mi do toho, že o něco přihodí, občas prostě není nálada, občas jsou povinnosti a takhle a takhle a takhle. Takže nemůžu vám, že jo, logicky slíbit naprostou přesnost, ale snažím se prostě, jak to jenom jde, hele, takže tak. No, každopádně, co bych měl v plánu na další díly? Rozhodně v jednom z dílů se podíváme na ten ostrov, čapneme diamanty, prozkoumáme to tam. Vím, že tam jsou opuštěný tyhle ty právě basky, takže budeme moct prozkoumat spoustu věcí. Vím, že tam je ta kulatá místnost, ta... nevím, jak se jmenuje. A v dalším díle bychom se mohli podívat na mimozemskou základnu, která je na druhém ostrově. Tohle to všechno už vím a víc nevím. Jo, takže na další třeba 3-4 díly vím přesně, co dělat a zbytek si nechci zjišťovat, zbytek chci nacházet společně s váma tady na Twitchi, takže fakt doporučuji sledovat ten Twitch. No nic, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, budu strašně moc rád, že na něm zanecháte like, pokud jste na kanále nový a stojíte o víc Subnautica videí, tak určitě nezapomeňte zanechat odběr. Samozřejmě budu moc rád i za odběr na kanál Hendysovo Extra, kam začínám točit nový indie hry a bude to vlastně takový sekundární aktivní kanál. Takže jo, doufám, že se ho zčeknete. Tady pode mnou máte odkaz na koupení merče, tady po stranách máte odkazy na doporučení videjka. Zatím se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.